Co všechno v dnešním díle uvidíte. 6 AMX jde, AMX jde. Dobrá trefa, já jsem mu zapálil Zekir, hezky. A dáme to ISko někde, za barákem, pekem. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks a... Tenhle ten díl tady nahráváme po další době, před chvilkou jsme dohráli teda tu mapu Sea of Flames, kde měl Zekir bugy v úvozovkách a... Jak vidíte, tak já jsem si malinko hrál za kameru, už mám konečně OE experimenta, minule jsem končil ještě, když jsem měl typ 95, ale jako už mám OEčko, párkrát jsem hrál se Zekirem, párkrát sám, takže... No, už jsem si... Tak Zekir, slyšíš mě? Zekir. No, to je jedno. No, tak jsem si prostě párkrát hrál za kamerou, už mám vyzkoumání i to OE, ten šestkový, na XP, těch někde 620 000 XP na to potřebuji, takže teďka už scháním jenom 400 000 kreditů, aby jsem si ho mohl koupit. Nějak 440 mě ještě chybí, takže... To máme a... Takovýhle tančík si prostřelím úplně v pohodě. Taky slyšíš mě? Teďka mačkám to kvěčko. A svítí mě trošku poštovat vysílačku, kde pak ji máš? No počkej, však já ti to vpálím do pásu a budeš v prdeli. S tímhle tím dělem, tady původně jsem měl toho 12 cm, ale to bylo úplně na prd, protože to mělo penetraci někde 90 mm, takže... No počkej, chceš si hrát? OK. Měl někde penetraci 90 mm, takže s tím se vůbec nedalo hrát, s tím jsem skoro nic neprostřelil, no, takže taky neser. Nebo do tebe vpálím pěknou dávku a umřeš. Tady s tím tě dám na dvě rány. Tady to už je to druhý dílo, to 10 cm, pokud se nepletu, ráže a s tím už si to dávám. A co mám zase opravovat, počkej. Neserš, nejde. No počkej, neser, já ti ukážu. Jo, chci si hrát? Tak jo. Já ti dám. Teď umřeš, počkej. Teda pokud neumřu dřív, já dělej, přebíjej. Dešmejt. Kdyby jsi mě nezapálil, tak končíš, kámo. No nic, tak já to aspoň zkusím. Jak podeši, co jsem ti udělal? A no, pošpáci se ti poškodil, no OK. No se zatím zkusím přenos tady, počkej. Viděš? Kde je dostavení? Já jsem zase zapomněl. Ne? Tady. Nastavení... Zvuk? Ne. Ne, tady povoj hlasovou komunikaci, nechal, proč to mám vypnutý. Použít, OK. Zpět do hry. No, teď už to máš, teď už má na neutrový furt. No. Taky slyšíš mě? Už teďka? Zekir, slyšíme se? Konečně. Zase nastretal z očí. OK. Ostraň, jsem začítaj skoro jaký háheč. Ostraň na spawně někde za budovou. Když ti povím, tak choď až na střed, hej. Kde jsi spawnutý? Já teďka normálně na spawnu, v sektoru A5.
Co? A5? Tak choď na A3, no pojď prostě za budovu. OK. Já jsem neviděl na střed, on tam by se neviděl. Teďka tam půjdeš. Dobře. Tam. No, já už jsem připravený. A na střed toho nevidím, jo? Tak, to hovorí mi povedz, kde tam budeš a ty... Tak já jsem se tady ještě chvilku připravoval, jsem se tady zaparkoval, víš co? Proto to takovou chvilku trval. No, však to uvidíš na videu. Já už to má zapnuté. Co? Už máš zapnuté. A co mám zapnutý? No čo, no tak ty povedal, že to uvidím na videu, tak sa pýtam, či si toho zapol, či nie. No a môžeš už ísť. OK. A? Už ťa vidím. Tak to nedohodne. Tak ale začneme, co si budeme střílet? Tak ty si říkal, že jdeme hnedka bojovat, tak? Ne, já jsem se ještě nezačali. Tak čekej ale teda v tom případě. Tak si to střílet, a já můžu. Tak my se nebo ti to teďka pošlu do strany, já seš mrtvej. No já volně. 240. No. Já tady mám teďka 34, ale krásně bych to od tebe mohl teďka poslat. Jako video? No a čo asi? Já už točím asi 10 minut, kámo. To jsem se zapnul, takže už ty ta první bitva v tom byla. Aspoň krásně vidět, jako jsem tě zabil. Jo, kdybys mě zapálil, tak to nedáš. Cheater, když tak tam má nějaký cheater na přebíjení. Byl 3.62. Takže tam, jsi ještě neviděl ani ty. Oh my god. Tak já nevím, tak máme potom zase nějakou klasickou bitku? Tak ještě ukážeme je 7, potom dáme klasickou. OK. Takže sedmičkový tvůj. Zase na střed? No. OK. Dává na to 240, 203 vyberné. Ečko. Já tady mám penetraci 150. Penetrace 150, že to bude v pohodě úplně. Takže nestřílet, jo? OK. Je to 5, 98, 45, vidět to o 4. Tam či, ale ta osmička je lepší, a potom jak panter má, to je
25 стоит, это копия. Ты можешь посмотреть на этот угол, ты будешь марамовать. Я тебе дам он пазл, ты уж можешь, нет, стрелять. Так, ты свой стрел прыгни, так. Я сам тебе дам, дал он пас. Я так почти как я кину пас, ё? Что? Ну нет, я смысл же не скопишь дело. Добро, да, сейчас разобьем на дранзис. Прей не скопим дело, прей не скопим дело. Так, дай мне битку. Какие битка? Почувай. Битка за кир. Říkám bitvo. Ne, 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 bitvu. Vidíte, měl jsem tady tu 12 cm, no tak to s tím se nedalo hrát. No, dokonce 60, ani ne 90, 60, že jsem musel furt střílet goldy, to se mě stalo hrozných prachů. To se nedalo. Tady říkám, mám tady to a s tím se dá pěkně hrát. Ježišmarja, dej mi pokoj, hele, už to ukázal, dej pokoj, jo, vidíte, teďka už mám tady to, že, no, 443, a tady ten motor, já možná ani budu kupovat ten druhý, protože tady ten je úplně v pohodě, 40 kráků, akorát pásy jsem si koupil, tady ty vylepšení, a vysílačku. Takže teďka už na to mám další 4000 zkušeností. Ach, jsem zbázní, no. No, tak to ale prošli zekir znova. Klid. Daj si tam tu peťko. OK. No tak mám tak, zekir. Takže se proti desiatkám? Zkusit? Ne. Gorus. Gorus se tam by. Aby se oni rovnat vyrání, tak si nedá tu peťku na další bitku. A paráda. Tak na to už jsem zvyklý, to už mě nerozhází. Hrát proti sedmičkám. Když proti mě pojede nějaká sedmička, přebyl na goldy a úplně v pohodě. Tak to ty sedmičky to ani mají. Prostě potřebuješ goldy ani na jednu. Jo, proti AMX? Myslíš, že nepotřebuju goldy? Kámo by se zdivil. No ok, já mě se to seklo, dobré, už to jde. Tak já jdu asi do města, zase. Tady třeba za tou T150-kou. Tak ty nejazdí za někým, se nadíváš na půjčí. Však jo, jeď za ostatníma těžkýma tankama. Aspoň mě potom někdo může říkat, že jsem udělal něco špatně. To už se mi taky stalo, že jsem si prostě jel podle svýho a pak to mě... Řekli, že jsem tam vůbec neměl jezdit, no, takže od teďka jezdím tam, kam jezdí většina těch týrů, podobných týrů, který mám já, takže... Ale... Jo, já ti to připomenu, ještě asi někdo bude nadávat do cheateru. No, tak to prostě ignoruj, sakra. Takže já teďka někam zajedu, snad mě tady bacha, ojíčko zprava. Ojíčko zprava. No ta. Já vidím. To je prostě to, o čem jsem mluvil tady to dělo. IS, jede IS, kam mám se kdy střílet po tom IS-ku. Dole, do podvozku. Nad pásy, pod pásy.
OK, díky. Já vím, že mi tady totiž asi teďka začíná objíždět podle baráku a já... Nebo tam je to AMX-ko. Shit, AMX jde, AMX jde. Dobrá trefa, já jsem mu zapálil Zekir, hezky. A tam je to IS-ko někde, za barákem, tak já jedu. A já jsem si ho zapálil, to jsem ho viděl, to, ně, to jsem mu poslal někam za věž, jakoby do té střední části. Za věž, do strany. A mám tady přece u KV3, takže tam mě již tak pomstí, když umřu. Když umřu, tak mě pomstí. IS. Šmejde. Potřebujeme pomoc. Sektor E6. Potřebujeme pomoc v sektoru E6. To asi bylo co, tam je zase poměrně VKčko, no to je fakt výborný. No to mě tady odstřeluje. Jesko, to je blbost. Oh oh, yes, yes, zprava. Jo, do podvozku, kámo, škrábla. Pojď se na video a potom něco říkej, jo? Já vím, že já mám ping 200, jako se mi taky moc nelíbí. Dobrý, IS-ko zrušili. Vyjíždím. Tam je nějaký třeba čiry. Je pak je tam. Pojď sem, kámo, pojď sem. Not good. Ty šmejde skrz barák, jo? A jako já jsem mu neudělal nic? Se prostě nedá hrát s pinkem 200. Střílej Zekir. Ježišmarja. Nějaké si, že ho nevidíš. Výborně, třetí kill za Kirba ho přeju, ale hned ho po tobě střílí a já nevím co. Bude někdo na spawnu bez tak. Ten komet to být nemůže. To je OK, to varím. Bude někde u spawnu. Hellcats. Máš ho v zaměřovači? Asi jo, ale trefíš se. Tak a už zůstal jenom Artina, ta po mě byla někde vzadu. Ty ale pěkně Zekir, 3 killy už. Co si tam vlastně všechno zničil? LCčko, KV2 a... VKčko. Jo. Já jsem si dal tu AMX, ten je jejich top tier. A pak mě zabilo to Chiri, ten sedmičkový. Podle mě spíš bude jakoby víc doprava v tomhle sejku. No, na druhé straně, u jedničky. Bude tam zničit ten Churchill nebo ta káva je trojka podle mě.
Je to ISko třeba. No šup, stříhaj. ISko ho dostal. Pěkně. O, žhář, už sedmý. Modul poškozen, motor, kolik jsem mu bral? 439, pěkný, a ojíčku 300. Jo. No hej no. Ještě 5000. Do čeho? Kreditou, tak to, tento tank se nedá cítit. Sedmičky. No co, tady všechno prostřehem. Možná ten tygr by v něm hodil problém. No. Ne, zase čiry, sakra. No dobrý, já jsem se překouk. Ta T29 by mě možná mohla dělat problém. Myslíš, že, myslíš, že tu T29 prostřelím? A máš to kam. Takže se kde je? Tam? Aha, on je na jednice, já jsem na trojice. O, na čtyřce dokonce. Jdem za tebou. Jo? Tak počkej, tak já na tebe čekám, jo? Ne, tam. OK. Tady jedu za tou KV3. Já pěkně jeden tank. Čiry v plamenech, už ne. Tak, já přemýšlím, kde se tady usídlí na tom kopci. Někde by se mi mohl odstřelit, hej, čafí, pojď sem. Shade za kopec. Pojďaš tam hore, so. Ale já už jsem hore. Co to by? Ne, tam. Ježišmarja, tak jeď, ne? Máš střední tank a říkej, že mě nepředjedeš. Tak keď ma zablokuješ s tou novým tankem, to co mám robit? Ježišmarja, tak řeknu, že jsi za mnou, ne? Já bych rád sundal to čiry, bacha. Před tebou. Jedu ti na pomoc, Zekir. Je tam za tím šutrem, ne? Na štajgreně večero. Počkej, já si počkám, až vyjede. Bacha, Churchill tam je. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Teď ho sundej, Zekir, prosím. Nebo on sundá mě. Mhm. Dobrý no, Hamel. Artina. A co za tohleto? Pojď sem. Šmejd, já jsem nestihnul přebít. No však počkej. Přesně. No nic, Zekir, já budu muset jít, tak zatím čus.